Jak se to stalo? Asi jsem usnul. A pak do země narazil obří meteorit, který způsobil, že dinosauři vymřeli. Co to bylo? Možná je to meteorit. Páni! Dělej, Rexy! Stávej! Tomu nebudeš věřit! Co? Co se děje? Musíš vstát! Právě jsem viděl meteorit! Cože? Musím zavolat Zoe, bude koukat! Honem, obleč se! Snad to bude stát za to. Animex uvádí. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. Control the cards right in your hands. Jurassic giants at your command. D-Team. Watch out, here we go. Prehistoric dinosaurs aren't extinct anymore. See them fight, hear a roar. Watch out, cause they're right next door. The past is in the present. Time's been twisted upside down. These fossils are colossal. Only one can wear the crown. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. Come on, make your move. Král dinosaurů. Zrod prehistorie. Dobře víš, že nejsem ranní ptáče. No tak, víš, co tohle znamená? D-Team přece, složili jsme přísahu. A D-Team je hlavně o dobrodružství, ne? Jo, ale když dobrodružství nezačne před snídaní. Změníš názor, až najdeme ten meteorit. Doufám, že ho najdeme brzy. Padám hlady. Já mám taky hlad, Maxi. Mám dojem, že už jdeme pěkně dlouho a zatím jsme nikde nic neviděli. Podívejte se. To je divný. Co myslíte, že se s těmi stromy stalo? A podívejte se tamhle, já vám to říkal. Sem musel spadnout ten meteorit. Dej pozor, Maxi, může to být nebezpečné. Zkoumat tyhle nebezpečné věci, o to přece našemu D-Teamu jde, ne? Proto jsme spolu. Jo, ale příště se nejdřív nasnídáme. Páni, co to je? Je na tom nějaký blesk nebo co? Já taky něco mám, ale vypadá to spíš jako vítr. A tady je další kousek, že by to byl symbol trávy? Hele, na co je asi tohle? Co? Co se to děje? To netuším. Hele, mrkněte se na tohle. Co? Není to náhodou Triceratops? A na kartě je stejný symbol jako na tom kamenném úlomku. Co? Možná to znamená, že mám dát ty dvě věci k sobě. Ono to ožilo. A nevypadá moc nadšeně. Ty jsi to udělal, Maxi, tak to správ! Ale já nevím jak. A co kdybys to zkusil obráceně? To je bezva nápad. Maxi, dělej! Kam se poděl? To fakt nevím. Řekl bych, že zpátky do té karty. To ne, jak? Možná to bylo něco jako hologram. To není možný. Kdyby to byl hologram, tak nepokácí všechny ty stromy. Ten dinosaurus byl skutečný. Jak je to možný? Díky tomuhle? Ne, Maxi, počkej! Takhle ho zase vyčaruješ. To je dobrý, vrátím ho zase zpátky. Ha! Ten je roztomilej. Ahoj, prcku. Proč mě kousnu? Nech toho, nech toho. Buď se mu líbíš, nebo tě chce sníst. Ne, je to býložravec. Nejsem žádná bylina, jsem Max. Takže v klidu. Au, nekousej mě. Vypadá to, že jsi spořídil mimino Triceratopse, Maxi. Pořád mě kouše.
Dinosauří stádium dokončeno. Můj hlavní cíl bude splněn. Ano. A jméno doktor Z se zapíše do dějin. Ty se o to postaráš, ano, Ede? Připomeňte mi, jak se to píše. Jsem doktor Z s velkým Z. Aha, říkáte velké Z? No ovšem. A vůbec, proč jsou tam venku samý tyrannosauři? Chci tam mít víc než jen je. Neměl jsem čas dát jich do počítače víc. Tak bych ti radil, aby si ten čas udělal. Nechci být jenom králem všech tyrannosaurů. Já vím, co chcete. Chcete být králem všech dinosaurů, že jo? Ano, přesně tak, ale není to jenom moje zbožné přání, já tím králem budu. Budu králem všech dinosaurů. Ale já slyšel, že musíte být dinosaurus, abyste se mohl stát králem dinosaurů, víte? Kdo to řek? Uršula. Pomozte mi někdo! Mám v zádech tyrannosaura! Pomozte mi někdo! Jak dlouho to mám nechat? Asi bys ho už měla vypnout. Podle mě mu to nepřijde vtipné. Pomoc! Nechte mě být! Ti mě nechceš sníst! Jen se na mě podívej, jsem hubený, jsem má kost. Co třeba Ed? Ten je pěkně vypasený. Nakrmil by 4člennou rodinu, vem si jeho. Pomozte mi někdo, nechci být dinosauří večeře. To jsi ty, nech mě být. Vy se mi za zády smějete? Ne, nic tu není k smíchu. Řekni mu to. Ty mu to řekni. Co je tu k smíchu? Všichni vědí, že máš slabé místečko. Pro Helgu. Jen doufej, že to Helga neuvidí, jinak... Vypliv něco sežral. Nech mě být. Dědo, Terík si myslí, že tvoje vousy jsou jen další kus oblečení. Ano, jenže nejsou. Mohl byste přestat? Co kdybyste si vypral někoho své velikosti, doktore Set? Nechte malého Teríka být. Doktore Set, jsem zděšená. A to není moje příjemná stránka. Jakou stránku preferujete? Preferuji svou levou stranu na vaší zadní straně. A pokud jde o vás, Rode a Loro, máte už hotové všechny úkoly? Ne? Tak to běžte domů dodělat. Ano. Frankfurtské parky k večeři budou za 20 minut. Ano, Helgo, 20 minut. Frankfurtské párky, jestli je budu muset jíst ještě jednou, vybuchnu. Buď to, nebo její špekáčky. Kdo je špekoun? Helga je možná podivínská, ale má i světlé stránky. A to, že vám je neukazuje, neznamená, že je někteří z nás tu a tam Já nezahlédnou. na ten den viděla až dost. Prosím, mě by to vydrželo na celý život. Hele! Dobré odpoledne, doktore Z. Set, můj chlapec. Jak to vypadá s opravou toho stroje času? Jde to dobře, ale zjistil jsem, že mi chybějí některé součástky. Zdá se, že je budeme muset objednat. Jak bychom mohli? Uvízli jsme v jiném časovém období. Ano, to je velmi důležité. Musíme najít moje dinosauří karty, které se rozházely po celém světě, když se rozbil stroj času. Hele, co to tu vidím? Že ty jsi to použila na Teríkovi? Jak to myslíš, dědo? To není hračka, je to velmi složitý nástroj pro doktory. Co to znamená? Že se našla jedna karta, dědo. Já věděl, že to bude fungovat, jdeme tu kartu najít. Říkáš, že je to pravý Triceratops? Ano, zoubek je víc než pravý. Říkal jsi zoubek? Tak ho Max pojmenoval. Vrhá se na všechno, do čeho se může zakousnout. Takže se karta proměnila v dinosaura? A k čemu je tahle karta? Nevím, to jsem našel spolu se zoubkovou kartou. Ty to nevíš? Jak bych to mohl vědět? Protože jsi expert na dinosaury, tati. Pravda. A to jsem si myslel, že vím úplně všechno. Ale o malém dinosaurovi, co vyskočí z karty, slyším poprvé. No víš, vlastně byl dost velký. To má být vtip? Kde? Kde je teď? No, když si pohraješ s tímhle, zoubek vyroste. Tady. Tak dobře. Otoč tím malým tlačítkem na straně. Tímhle? Nic se neděje. Víš jistě, že tímhle? Ukaž mi to. Maxi, vrať ho zpátky!
Tak to je obrovský objev! Ale prozatím si to necháme jako malé tajemství. Nikomu ani muk. Kdyby se to rozneslo, rozpoutalo by se hotové peklo. Jasné? Čas na snídani. Je ahoj, Zoe, nevěděla jsem, že jsi tady. Zrovna jsem přišla. A kdo pak je tenhle legrační prcek? To je Zoubek. Je to hrozně podivný pejsek. Jo, šel za Maxem až domů, tak co myslíš, necháme si ho? Nemám nic proti tomu, ale musíš se o něj starat, Maxi. Budu, mami. A teď se pojďte nasnídat, než vám to vystydne. Zoe, můžeš se přidat, máme toho dost? Děkuju. Musíme to tajit i před mámou. Ano, ale jen na čas. Karta se objevila asi 1500 kilometrů severně odsud. Je čas vydat se na naši první dinosauří misi. Gengu Alfa připravit na cestu. A Teríka vemte sebou. Budeme potřebovat jistou ještěří sílu, abychom lapili toho dinosaura. Tak mě nesklamte. Na nás je přece spolech. Alfa Gang končí. Načítám data a čekám na uživatelský vstup. Na stanici 2098 právě probíhá fosilní kultivace. Něco nového, pokud jde o překladač, Rýs? Nic, ale snad bude tohle zařízení schopné rozšifrovat data uložená na čipu v kameni. Jak jsi přišel na to, že jsou na čipu uložené dinosauří myšlenky? Která část výzkumu tě přivedla k takovému závěru? Jsem rád, že se ptáš, Rýs. Odhaduji, že ty kameny byly vytvořeny před 65 miliony let, kdy došlo k vyhynutí dinosaurů. Moje analýza prokázala, že kameny vykazují jistou míru vědomí. Je možné, že se mysl dinosaurů nějak vtiskla do těch destiček, a to krátce před vymřením dinosaurů. K nim pak byl přidán čip, který ta data zakódoval. Nevím, kdo to vyrobil, ale čip obsahuje systém, který mění dinosaury v karty. A máme tu další teorii Spikea Taylora. Rýs? Nikdy ji neohromím. Cíl už je před námi. Připravte se na vynoření. Rozkaz, kapitáne. Neřekla jsem, vynořte se hned! Štěstí, že to máme pro najmutí. Štěstí pro tebe, ale šlo to z mojí kreditky. Chytej! To je ono, Zoubku. Max má štěstí, že má Zoubka. Jo, a hrozně si rozumí. Vypadá to, že z nich budou kamarádi. Myslíš, že je to tím, že ho Max našel? Asi jo, a Zoubkova karta je jediná, která funguje s kamenem, který Max našel. Co pak asi dokážou naše kameny? Zrovna přemýšlím o tom samém. Ale v našich nebyly karty, co by se k nim hodily. No jo, naše kameny možná měly karty se shodným symbolem, ale nějak se ztratily. Co to je? No, těžko říct. Ahoj, co se tu děje? Dívej, tamhle. To je Tyrannosaurus Rex. A vlasy mi trčí pořád. Kde je Terík? Myslím, že tamhle. Pomozte mi, já neumím plávat! Na to si měl vzpomenout dřív. Hlavně se nechytej konce, protože s tvojí váhou je to slušná šance, že se utopím. Takže T-Rex umí plavat. Paráda. Co kdybychom si nechali konverzaci na později? Pronásleduje nás. Rozdělíme se. Dobře. Páni, opravdový T-Rex! Tati! Ustupte. Sledujte experta v akci. Tak, pane T-Rexy, moc mě těší setkání s prehistorií před 60 miliony let, takže se připrav, budeš uloven. Jdu si pro tebe! Tohle nevyšlo. T-Rex! Proč mám takový divný pocit, že ta věc jde po mně? Rychle domů! Nepřibližuj se k nám, nech nás být! Běž pryč! Přestaň! Ne, Zoubku!
Zoubku! Zoubku, utíkej! Nech ho být, T-Rexy! Maxi, tady, zkus tohle! Aha. A co to vlastně je, tati? Mělo by to fungovat jako tvůj kámen, ale je to snadnější. Můžeš to použít, abys Zoubka zvětšil. Tady, přečti si návod. Aha. Budu ti věřit a přečtu si to jindy. Aha. Jde se na to! Další dinosaurus? A kde ten se tady vzal? Jo. Připadám si jako vodník. Teríku? Zoubku! Zoubku! Zapomeň na něj. Není možné, aby Triceratops porazil Tyrannosaura Rexe. Tak co teď? Já nevím, ale musíme rychle něco udělat. No, Nevím, co ta karta dělá, ale dal jsem ti ji pro jistotu do zásobníku. Teď možná nastala vhodná doba to vyzkoušet. tak jdeme na to. Páni! Mám tě! Je v pořádku? Zkus ho přivolat. Oh, Zoubku, jsi v pořádku? Jo, Weiss. Nic mu není. Ten Tyrannosaurus Rex se taky proměnil v kartu. Co si o sobě myslíte, vy spratci? Takhle nám kazit misi. Já jsem Max a vy jste kdo? Gang Alpha. Jsme vaše noční můra? Akorát, že jste vzhůru. Já jsem Uršula. A já Zantastický Zendr. A já jsem Ed. Vy něčemu z toho rozumíte? Má to být něco jako hrozba? Já ani nevím. Tak co nám chcete vy tři? Takže, my to víme a vy si to můžete zjistit, ale jestli nám ještě skřížíte plány, tak teda něco uvidíte. Jdeme! Už běžím. Ta byla ale divná. Ta stará paní? Promiňte, ty jsi říkala stará paní? Já nejsem žádná stará paní, sotva jsem vyrostla Tak jo, z pojď náctin. už. Říkala náctiny. Co prosím jde? Tati, co to je? Dinokonvertor. Je to jako kámen. Ale určitě umí mnohem víc. Ano, je to z části překladač. Zachytí dinosauří myšlenky a promění je ve slova. Budou s námi moct mluvit? Přesně tak. A pro Rexe a Zoe mám taky jeden. Prosím, pomozte nám. Pomozte nám, prosím.
Jak můžeme pomoct? Řekněte nám, kdo jste. Oni asi neslyší, co jim říkáme. Děti, máte problém s dinokonvertorem? Tati, mluví to na nás. Animex uvádí. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. Control the cards right in your hands. Jurassic giants at your command. D-Team. Watch out, here we go. Prehistoric dinosaurs aren't extinct anymore. See them fight, hear a roar. Watch out, cause they're right next door. The past is in the present. Time's been twisted upside down. These fossils are colossal. Only one can wear the crown. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. Come on, make your move. Král dinosaurů. Bitva u pyramid. Žádalo vás to o pomoc? Jo, myslíte, že se dinosauři snaží s námi přes ten kámen komunikovat? Tak to je docela klidně možné. Třeba prosí o pomoc před členy toho gangu Alpha, s kterým jste se potkali. Zajímalo by mě, kdo to byl. Mě taky. Bezdůvodně napadli zoubka tím T-Rexem a pak, když mu zoubek dal elektrický šok, proměnilo ho to v kartu. Ale nic z toho nedává smysl. Vsadím se, že našli taky nějaké kameny. Jo, asi jo. Zoe, měla se zavolat, že se stavíš. Já zapomněla. Nic se neděje. Doktore Taylore, volá vám doktor Owen. Můj táta? Pořád ten křáp zapomínám. Zdravím, doktore Owene. Máte něco nového? Našel jsem vtipnou kost. Co si tady fosilníte? Dinosauří vtípky. Proč vymřeli dinosauři? Z toho nebudem nikdy moudří. Tak kopem! Kopem, rýpem, smradlavé dinosaury, to je vtipné. Mám novinky ohledně těch dinosaurích karet, o kterých jsme mluvili. Ano? Našly se další karty. Co? Volám vám z dinosauřího naleziště v kanadské Albertě. Kromě toho, že jsme během vykopávek odkryli několik fosílií a artefaktů, objevili jsme také 2 další karty. Carnotaurus! A Parasaurolophus. Ten Carnotaurus má symbol větru. A Parasaurolophus má symbol trávy. A Rexy, jsi to ty, synku? Tati, jsem tu celou dobu. Doufám, že se schoval slušně, když jsi byl v domě Taylorových. Nebo ti mám zase udělat přednášku? Ne, díky, je mi fajn, ale myslíš, že bys nám mohl poslat ty karty? To bych mohl. Odnesu je do laborky a zítra ráno byste je tam mohli mít. Už se těším na vaši analýzu, doktore Taylore. Bude mi ctí, doktore Owene. Děkuju, že dohlížíte na Rexe. A Rexy, máš velké štěstí, že jsi u doktora Taylora. Hodně se od něj naučíš, takže dávej pozor a buď pilný. Ano, to budu. Musím se vrátit k vykopávkám, ale hned pošlu ty karty. Kdybyste něco potřebovali, zavolejte. Děkuju. Přestaň do mě kousat, zoubku, prosím. Karty odpovídají značkám na našich kamenech. Víš, co to znamená? Ano, že budeme mít možná už zítra své vlastní dinosaury. Super! Doufám, že budu mít i nějakého pěkného. No a co já? Jestli by měl mít někdo dinosaura, tak já. Potřebuju to. Kameny si je vybrali, protože se jich dotkli jako první. Snažte se trochu ovládat. Já vím, máte pravdu. K čemu jsou ty velké knížky? Návod k dinokonvertorům. Vážně potřebujeme návod? Ano. Já to vzdávám! Lze je využít nejen jako čtečky karet, ale je v nich také zásobník na kámen a na další karty. Nebylo snadné to vyrobit, takže si ten návod přečtěte. To nám ale zabere nejméně rok. No a kde je problém? Možná byste nám mohli ukázat, jak to používat. Tobě se líbilo trávit život studiem, ale někteří z nás si chtějí užít i trochu zábavy. Možná bys to mohla někdy zkusit. Tati, co se děje?
Neříkal jsi, že budeme držet zoubka, karty a všechno ostatní v tajnosti? Ty jsi to rozmyslel a vykecal to všem expertům na dinosaury na světě? Jenom klid, doktor Owen je jediný člověk, který o tom ví. Je to přece můj kolega, hodně jsem se od něj naučil. Napadlo mě, že by nám s tím mohl pomoci. Zapomínáte, že o tom vědí další lidi. Kdo? Pamatuješ? Gang Alpha. Nepřijatelné! Nepřijatelné! Jak se ti malí zmetci mohli dostat k mým kartám? A jak to, že jste je nezískali zpátky? Dědo, hladina energie je moc vysoká. Vzhledem k tomu, jak jsme to celé dali dohromady, by to mohlo vybouchnout. A není to jediné. Vy hlupáci! Ty karty jsou moje obchodní značka. Až to bude konečně hotové, dám těm dětem pořádnou lekci jednou provždy. A jelikož to můj tým profesionálů nedokázal, budu si tam muset zařídit sám. Ty děti budou ronit slzy. Tak jo, dědo, já si jdu dělat domácí úkol. Jo, já taky. Mám za to, že nás volal Seth. A já myslel, že volala moje matka. A já slyšel volání přírody. Přestaňte! Zůstanete, dokud nebude můj vynález hotový. Ano, pane. Což bude každou chvíli. Chci s vámi mluvit mezi 4 očima, doktore Seth. Ale než se tak stane, chci, aby byl ten nepořádek do večeře uklízený, jinak žádná večeře nebude! Alfa hledání aktivováno. Doktore Zed, žádné hračky u stolu. To já vím, ale v takové chvíli se nedá jíst. Lokalizovalo to jednu z mých ztracených karet. Uršulo, Dendre, Ede, vyrážíme na další misi. Ano, pane. Tak to tady ne. Nikdo nikam nepůjde, dokud neuvidím na stole prázdné talíře. Tak jo. A nemyslete si, že někoho oplavnete, doktore? Vidím tu zeleninu, co schováváte pod talířem. To není moje, to je Edova. To nebyla otázka. Doktore Taylore, netušíte, kde sem ty karty dorazí? Tvůj táta řekl, že je pošle 2x expres, což znamená, že dorazí v 7:12 zítra ráno. Plus minus. Páni, nemůžu se dočkat. Možná budu mít už brzy kamaráda. Co tím přesně myslíš? No jo, Rex uvažuje, že by si pořídil psa, jako je Zoubek. Nemám pravdu, Rexy? Jo, no možná. Tak tu budou 2 psy. Nezapomeň, kdo se o ně bude starat. Já vím. To snad není možné. Max snědl všechnu papriku a mrkvičku. Jo, ta zelenina byla totiž tentokrát výjimečně dobrá, takže si klidně přidám. Teda, jestli můžu. Dej mi i brokolici, prosím. Bože můj. A? Žádný mobil u večeře. To je Zoe, vezmu si to vedle. Ahoj Zoe, co je? Zapni si zprávy. Rychle, tak nestůj tam, Maxi. Zprávy? A? Další dinosaurus! A tentokrát je to Spinosaurus. Právě jsme obdrželi tento záznam z Egypta přímo od pyramid v Gíze, kde se dnes objevil skutečný dinosaurus. V Egyptě? Co je to světlo? Stovky turistů museli prchnout z místa činu, ale naštěstí nejsou hlášení žádní zranění. A nyní oblíbená reklama. Co? Do zítřejšího večera nejsou žádné volné lety? To není možné. Musíte mi pomoct. Potřebuju se dostat do Egypta. Hele, je v manuálu dinokonvertoru něco o tom podivném světle? Znamená to, že jste to nečetli? Já jo. A celý. Jak? Musel si přeskakovat, aby ses dostal na konec. To není pravda. Já vím jak. Většina stránek je totiž nepopsaných. O co jde, Rhys? Kolem kamenů a karet je spousta věcí, které musíme pochopit. Takže pokaždé, když přijdeme na něco nového, přidáme to hned do návodu. To máš tolik času? Páni, to je zajímavé. Dinokonvertor se synchronizoval s mapou.
Hele, celý Egypt září. Tak se přece objevil ten Spinosaurus. To znamená, že nám ta věc říká, kdy se ukážou dinosauři. Je to přesně tak. To ne, tralalindibeb. Tati, možná by ses neměl tolik dívat na videoklipy, víš? Tak co teď? Tady odsud přece nemůžeme nic dělat. No to je podivné. Co? Tyhle čáry spojují dinokonvertory s místy, kde jsou dinosauři. Páni. Je tohle možné? Našla jsem to. Našla jsem vodní kámen. To je první krok. A kde je dinosaurus? Kde pak se jenom mohl schovat? Jsi připravený? Pamatuješ, co jsme si říkali? A podívejme. Nebuď tak paličatý. No tak, padej už. Ty to dokážeš, Teríku. Chyť toho Spinosaura. Hned! Vážně myslíš, že nás můžeš teleportovat ke kterémukoliv dinosaurovi? Věřím, že funkce vyhledávání a funkce transportu fungují společně. Jenom to musíme vyzkoušet. Bude to nebezpečné? Bude to fajn. Snad. Oh. Veškerá technika je tady. Jen stisknete tlačítko a přenesete se do Egypta. Nemůžete jít beze mě, jsem přece paleontolog. Expert na dinosaury by se tam mohl hodit. Bezva, tak jdeme. Ano. Co je? Páni, je pryč. Takže to funguje jen u Maxe a Zoubka. Poznámka. Transportovat lze pouze ty, co mají kámen a dinosaura. Já chtěl jet taky. Ten Tyrannosaurus je i tady. Dívej, Zoubku, karta Spinosaura. To ti nepatří! Mise splněno. A teď je čas na pěkně vydařenou pomstu. Do toho tedy, dej jim! Připravený, Zoubku? Jdeme! Dino útok! Do toho, Triceratope! Haha, teď mu ukážem. Jdi na to, Zoubku! To ne! Stávej, no tak ty to dokážeš, Zoubku! Tak jo, použiju elektrický náboj. Dávej pozor, Prcek vytáhl příkazovou kartu. A? Pamatujete, co se stalo minule? Málem nás tím tahem dostal. Bože, jsem tak naštvaná, ale já mám taky kartu. Do toho! Uršulo, ne! To tady přece nemůžeš! Moje příkazová karta! Zoubku, ach to ne, co teď? Rexy, Zoe! Jsi připravená, Zoe? Jdeme! Dino útok! Ty to dokážeš, Karnotaure!
Teda. Do toho! Dino, útok! Ukaž se, Parasaurolofe! Zoubku! To ne, Zoubek je zraněný! Neboj se, Maxi, tohle pomůže! Požehnání přírody! Nabít Zoubka! Co to bylo? Je to jeden z jejich tahů. To bylo skvělé. Maxi! Ano? Použijeme všechny tahy najednou, ať to dokončíme. Vy taky máte příkazovou kartu. Jo. Cyklon! Elektrický náboj! A co teď? Můj Terík možná prohrál, ale je to můj miláček. Podívejte, kluci, to je zase ta stará paní. Co jsi to řekla? Tak poslouchej, evidentně se musíš naučit rozdíl mezi starou a zkušenou. Promiň, já myslela, že to znamená totéž. Vážně? Ne, je v tom velký rozdíl. Nepochybuj o tom, že se ještě vrátím, abych ti to vysvětlila. Ale teď náš Alpha Gang musí rychle letět. Jsou čím dál podivnější. Hele, chcete seznámit s SM? To jméno se k němu hodí, protože je číslo 1 a můj první dinosaurus. A tohle je Paris. Proč si jí dala jméno Paris? No, je to Parasaurolophus, ale Paris je hezčí a kratší. Líbí se ti? Super! A tohle je Zoubek. Bude z nás skvělý tým. A teď jsem si vzpomněl, nevím, jak se dostaneme domů. Je to v manuálu. Musíme přepnout dinokonvertor na zpětný chod a vrátíme se, odkud jsme přišli. Věřili byste tomu? Vážně jsme v Egyptě, páni. Hele, dostala jsem bezvadný nápad. Jak to myslíte, že si ještě týden zdržíte? No, vzhledem k tomu, že nikdo z nás ještě nebyl v Egyptě. Řekli jsme si, že si to tu prohlédneme. Měj se! Počkejte ještě. Ať se pobaví. Obávám se, že nechápou naléhavost faktu, že jsou po celém světě rozházené dinosauří karty a jejich úkolem je ty karty najít. Každou kartou zachrání dalšího dinosaura. Jenom jim dej čas. Kdybych tam mohl jet také, býval bych viděl svůj chlapecký idol. Faraon Tutanchamon. Kdysi jsem se kvůli němu motal do fáčů. Jo, dokázal jsem to! Konečně to funguje, moje příkazová karta je hotová! Co? Kde jsou všichni? Je to hotové, dědo? Přesně tak, děti. Dost působivé, nemyslíte? Teď už jen musím najít další příkazové karty, abych vybudoval nepřemožitelné dinosauří království. Hele, už se ti 3 hlupáci vrátili z Egypta? Ne, možná si to tam užívají.
Neopouštěj nás uprostřed pouště! Naštěstí pro nás je z půjčovny, co? Naštěstí pro vás! Bylo to totiž z mé karty! Koukej se vrátit! Tihle jsou ze starých časů, Eso. Páni, tohle zvláštní vydání stálo každou penny z mého 5měsíčního kapesného. Eso, můžeš se trochu uklidnit, prosím tě? Snažím se tu číst. Podívej, co jsi udělal s mojí novou knížkou. Je totálně zničená. Je celá oslintaná. Dost to lechtá, zoufku. Teď je to ještě horší. Ty, Maxi, vsadím se, že táta už přistál v Londýně. Neměl bys mu zavolat? Jo, ale já měl za to, že tam bude až kolem večeře. Já se jen hrozně těším, až se dozvím, jestli ta věc na fotce je další kámen nebo ne. Já vím. Doufejme, že až se dostane do muzea, dozví se něco víc, protože ten snímek byl hrozně malý. Eso, počkej! Vrať se zpátky! Co se děje, Rexy? Eso právě zničil moji úplně novou knihu o dinosaurech. A co udělal? Podopal ji a úplně celou ji zamazal. Nevím, o co ti jde. Taky prostě jednoduše otři, ne? Není třeba, už ji olízal svým jazykem. Aspoň se ti snažil pomoct. Má někdo hlad? Zoe, jak vidím na tebe, se také nalepil malý divný pejsek. Co? No jo, přesně tak. Poslední dobou se po ulicích toulá pěkná hromádka velice neobvyklých pejsků. Nechte si chutnat. Mám přinést něco na zub i vašim pejskům? Možná pro ty druhé dva, ale pro Eso nic. Animex uvádí. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. Control the cards right in your hands. Jurassic giants at your command. D-Team. Watch out, here we go. Prehistoric dinosaurs aren't extinct anymore. See them fight, hear a roar. Watch out, cause they're right next door. The past is in the present. Time's been twisted upside down. These fossils are colossal. Only one can wear the crown. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. Come on, make your move. Král dinosaurů. Díky moc. Pokaždé! Ještě jednou! Otřes se, kostičko, ukaž se dinosauří kartičko. Je jedno, kolikrát to udělám, vždycky je to Londýn. Jenom se na to podívejte, hele, vidíte? Co jsem vám říkal, kostičky nelžou. Neměl bys zkusit něco víc vědeckýho? Jo, dědo, jenom si hraješ s dinosauřími kostmi. Necháme ho tu s tím jeho bádáním. Pojď, Loro. Myslíš, že je v pořádku? Zendr říká něco o tom, že se mu rozkutálel rozum. Sama nevím, co to znamená. Nic se nerozkutálelo, jenom dinosauři. Ale na tom už tolik nezáleží, protože mi je ty kostičky najdou. Přejdeme rovnou k věci, pane Brady. Vyfotil jsem jistou fosílii a když jsem to nechal vyvolat, všiml jsem si v rohu tohoto předmětu. To je absurdní. Museli jsme do Londýna jen kvůli nějaké hře s kostmi, kterou si doktor Z rád hraje. Je to směšné. A abych byla upřímná, divím se, že jste mu na to vy dva skočili. Ale Uršulo, ty si celou dobu jen nakupovala a přitom jsme tady proto, abychom hledali dinosaury. Tak to je moje chyba. Já myslela, že tu hledáme značkové butiky. To je pochopitelné, může se to stát každému. Co je to s tebou, Zendre? Co pak si zapomněl, kdo jsme? Gang Alpha působí strach jiným, neděsí se hromady kostí. Jo, Zendre, tohle je muzeum, víš? Tak co jsi myslel, že tady bude? Tak mi promiň, že nemám rád kostlivce. Bude jich tady víc, takže si zvykni.
Co je tohle? Myslím, že jsem to našla. To je ten kámen. Jsi dobrá, Uršulo. Rychle padáme odsud. Nezmizím odsud bez svých úžasných nákupů. Koukej se pro ně okamžitě vrátit. Co? Co tady dělají? Zbav se jich. Slyšel jsi, Zendre, zbav se jich. Vybuchne mi mozek, nemůžu ten děs udržet pod kontrolou. Podívejte, strážníku, mám dojem, že vidím obchod s koblihami. Ne. To jsem udělal já? Nerada to říkám, ale já věděla, že nás kosti doktora Z dovedou k dinosaurovi. Jseš fakt dobrá. Páni, podívejte, to je opravdický praještěr. Honem, jdeme, ten dinosaurus se sám nechytí, mám pravdu? Nejde, už to nebudu opakovat, moje nákupy musí jít se mnou. Cože? Děkuju. No, nestává se každý den, aby vám po muzeu běhal prehistorický ještěr, že, Brady? Mrzí mě, že máš zničenou tu knížku. Říkal jsem, aby se uklidnil a neposkakoval. Přijde mi, že je mu to líto. Myslím, že bys to měl nechat být. Dino-konvertor pípá. Možná, že se našla nová karta. Kde pak asi? Londýn, Anglie. Hele, tam je teď přece můj táta. Počkej, Maxi, my jdeme taky. Počkej na mě, Eso. Rhys! Halo, Rhys! Maxi! Tady je. Čekala jsem vás. Připraveni na přenos? Jdete do Londýna. Přestaň, Eso, přestaň se vrtět. Jdeme. Jsem rád, že jste tady. Našel si další dinosauří kartu, tati? Našli jsme víc než jen to. Našli jsme dospělou Saichanii, schovává se tady v muzeu. To je vtip, Saichania. Nech toho, Eso, co je to s tebou? Pomůžu vám hledat, až chytím Eso. Na neštěstí už je tady gang Alfa. Musíme to zvíře najít dřív než oni. A je tady i ta stará paní? Měli jste někdy pocit, že o vás někdo mluví? Jdeme, Zoubku. Tati, možná bys měl vymyslet, jak jsem tu potvoru nalákat. To není vůbec špatný nápad. Proč mě to nenapadlo samotného? Saichania žije poblíž vody. Jaké další zvíře žije u vody? Ano, hroši. Brady, mohl byste mi sehnat nějakou hroší potravu? Myslíte hrocha? Ty krabice se dost pronesou, Zendre, pomoz mi. Co pak nevidíš, že mám práci s hledáním dinosaura? Měli bychom se rozdělit, vy zůstaňte v tomhle patře a já se podívám nahoru. Když ho najdete, pošlete na něj spina. Klidně běž, Zender a Ed jdou teď. Jak myslíš? Je to tu obrovské. Jak jen to zvíře najdeme? A myslíš, že jsi něco zaslech, Zoubku? Jdeme! To je dobré místo, kde by se mohla ukrývat. Páni, podívej na všechny ty dinosaury, Zoubku. Hele, myslím, že to máme, že? A nebo je taky umělý? Mně se zdá naprosto živý. Aha. A Zoubku, stýská se ti po rodině. Já ti rozumím, ale teď máš jako novou rodinu mě a D-Team. A společně zažijeme hromadu dobrodružství, jako je tohle. Tak co říkáš? Jdeme dál hledat tu zaběhnutou Saichanii? Hele, viděl jsi to? Nebyl to jeden z dinosaurů, co na nás v poušti poslali ti zpracci? Ano, to tedy byl, tak rychle za ním.
Co tady děláte? A jak to, že nás pořád pronásledujete? Zrovna se chci zeptat na to samé. Jestli tu hledáte tu sajchany, tak na ní zapomeňte. Věřte tomu nebo ne, ale teď mám jiné starosti než vás. Počkej, my jsme přece ta největší starost. Já nevím, Zendre, to smysl jako vážně, co jsi teď říkal? Já říkám, co myslím a myslím, co říkám. Ne, musím se opravit. Tohle je větší starost. Sajchanie, kde pak jsi? Ukaž se, ty malá dinosauří potvoro. Co pak to tu máme? Ty šperky jsou naprosto úchvatné. V životě jsem nic tak nádherného neviděla. To musíme mít pověšené na svém krku a na svých uších. Eso, kde jsi, kamaráde? Zase ti malí spratci. Eso! Stůj, Eso, já se nezlobím. Jen s tebou chci mluvit. Prosím, Eso. Je to tu tak velké. Připadám si, jako bych chodila pořád dokola. Paris, tohle nedělej. Promiň, nechtěla jsem na tebe ječet. Teď už chápu, jak asi bylo Esovi. Tamhle je ta holka, zavolej Spina. Jeden Spinosaurus hned to bude. Do toho. Spinosaure. Mizíme odsud, Paris. Dveře, prosím, ať je otevřeno. Prosím, prosím, prosím. Do toho. Dino, útok. Na něj, Parasaurolofe. Mám dojem, že někde blízko právě došlo k bitvě, ale kde? Zdá se, že je v pasti, co, Zendre? Což nás dostává do výhody. Přesně jak to mám rád. Maxi, kde jsi? Slyšíš mě, Rexy? Tady tě nikdo neslyší. Jsme dole ve sklepě, takže si šetři dech. Navíc mě z toho bolí uši, takže se připrav na prohru. Ty tedy vážně umíš ječet? To nejsem já. Odkud ten zvuk jde? Počkej, Zoubku! Co je tohle za zvuk? Eso? Co? Jsi v pořádku? Pozor! To bylo těsný. Eso, právě si mi zachránil život. Ne, to je stará hrozná mumie. Ty jsi řekl stará mumie, já nejsem stará, jsem možná hrozná, ale nejsem stará. No nic, byla to docela zábava, ale teď mám na práci důležitější věci, například chytit toho tvého Karnotaura. Dino útok! Karnotaure, nandej jim to! Ty si myslíš, že tvůj Karnotaurus dokáže porazit mého T-Rexe? Eso, pozor! Zase se setkáváme, To je T-Rexy. vtip?
Můj Tyrannosaurus na tvůj košík s ovocem kašle. Nerada to říkám, ale je masožravec. Tak to je dobře, protože tohle nesu sajchiny, víš? Pokusím se jich nalákat na hroší jídlo. O, prosím. Ty si myslíš, že ošálíš tank trochou hrošího jídla? Přesně tak. Už jsem si ji pojmenovala, protože je moje. O čemže jsme to mluvili? Zendre, na co čekáš? Použij příkazovou kartu. Jasně. Zkus šokovou vlnu, Spine. Do toho. Vydrž, Paris! Zoe! Bezva, teď by se mi hodila tvoje pomoc, Maxi. Proto jsme tady, Zoubek mi tě pomohl najít. Dino, útok! Do toho, Triceratope! Elektrický výboj! Vstávej! To je celý? Bezva, Zoubku! Díky za souboj, bylo to fajn. Tak co, Zoe, jste s Paris v pořádku? Ano, ale poslyš, někde musí řádit další bitva. Mohl by to být Rex nebo můj táta, jdeme! Cyklon! To byl dost dobrý tah, ale teď je na čase, abych ti ukázala pár vlastních skvělých kousků. Terry, oheň! Oh ne, Eso! Dokázala jsem to, Nech ta docela! Co je? Mám to! Dobrá práce, běž se podívat po Maxovi a Zoe a já se postarám o ní. Ale vy nemáte žádného dinosaura. Poslechni toho zpratka. Řekla bych, že si tentokrát v nevýhodě, nemyslíš? Co? Tomu říkám načasování. Užij si svačinku, kamarádko. Terry, postarej se o to. Tu kartu si vezmu, děkuju. Tentokrát ne kovboji. Neskočím ti na stejný trik dvakrát. Vezmi si to laso a odtanči si domů. Uršulo, Spin to schytal. Tati! To nevadí, Ede, já Spina nepotřebuju. Zatímco jste ty a Ed prohrávali bitvu, Terry a já jsme zajali tank a k tomu mám ještě i kámen. Terry, zbav se jich. O? Zdá se, že tady mu dochází energie. Radši vytáhni příkazovou kartu. Jenže já už další nemám. Spotřebovala jsem ji na toho hloupého Karnotaura, takže nemám jinou možnost, než ho odvolat. Ale to vůbec nevadí. Myslím, že doktor Z chce, abychom se vrátili na základnu. No, tak to se teď zrovna dost hodí. Nazdar! To není možné, sebrali nám sajchany. Eso, děkuju. No tak kam jdeš? Nechápu, co se to s ním pořád děje. Já myslím, že vím. Dneska jsem si toho všimla u Paris. Možná umím vysvětlit, co cítí. A co? Asi chtějí, abychom byli šťastní, takže když se na něj dneska zlobil, snažil se napravit, co pokazil, aby se na něj nezlobil. A já mu řekl, že to udělal horší. Mrzí mě to, kamaráde. Neměl jsem na tebe tak křičet. Přátelství je důležitější než nějaká knížka.
Myslíš, že bychom se měli vrátit domů? Ano, ale chtěl bych toho dinosaura. A já chci vědět, co je to za lidi a proč sbírají dinosaury. Dobrá práce, týme. Byla moc poslušná, tak jsem ji s pomocí kontroloru Alfa modifikoval na agresivnější verzi. Já nevím, mně přijde pořád dost krutká. Nedalo by se to upravit zpátky? Animex uvádí. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Come on and make your move. Dinosaur King is your destiny, yeah. Come on and make your move. Control the cards right in your hands. Jurassic giants at your command. D-Team. Watch out, here we go. Prehistoric dinosaurs aren't extinct anymore. See them fight, hear a roar. Watch out, cause they're right next door. The past is in the present. Time's been twisted upside down. These fossils are colossal. Only one can wear the crown. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Come on and make your move. Dinosaur King is your destiny, yeah. Come on, make your move. Král dinosaurů. Fušeřina v džungli. Dinosaurus! Alfa skener zachytil dinosaura, takže pohyb, pohyb, pohyb! Jo, dejte nám chvíli. Takže myslím, že jsem na tahu, že? Jo, to pořád si. Já myslel, že šachy jsou hra rychlého rozhodování. Ano, ale možná pro tebe, ne pro mě. Co mám dělat, když tvé figurky obklíčily moji krásnou královnu? Nehledě na to, co uděláš, Uršulo, stejně prohraješ. Hele, kdo se tě ptal? Halo, mluvím tady sám se sebou. Potřebuji, abyste mi 3 blbci vyrazili na misi hned. Váš neohrožený tým bude připraven do akce, než se naděje. To byl můj tah. Neskutečné. Podívejte se na to, já vyhrála. Ty Maxi, co děláš ve skříni? Ticho, zkouším čichové schopnosti Zoubka. A proč? Je to legrace. Schovám se, abych zjistil, jestli má dobrý nos, aby mě našel. Ticho, už jde. Co je, Zoubku? Hledáš tady snad něco? To teda bylo něco. Našel jsi mě, dobrá práce. Ha, počkat. Ty jsi cítil žrádlo? Dobrý nos, alespoň nebude nikdy hladový. Přesně tak, zdá se, že tvoje zkouška čichu byla úspěšná. Jo, vždycky mě najde, pokud budu vonět jako žrádlo. Co to cítím? Hamburgery! Moje nejoblíbenější jídlo. A tvoje jsou nejlepší, mami. Můžu prosím ochutnat? Hezký pokus, ale musíš počkat až na večeři. Jen jeden. Prosím, mami, prosím. Ne, musíš počkat na ostatní. Vezmu si ho do pokoje. Ne, Maxi. Max a Zoubek jsou na tom s jídlem úplně stejně. Jo. Ten signál přichází z amazonské džungle. Amazonie. Největší deštný prales na světě, domov exotických rostlin a živočichů.
Lidičky, co bych za to dal, kdybych mohl jít s vámi? To říkáš pokaždé, tati, ale nemůžeš. Nechte všechno na nás, doktore Taylore. Já vím, tak dobře. Poslouchejte mě, tohle si vezměte proti hmyzu. Tohle je pro případ bolesti břicha. Tohle použijte na hadí uštknutí a tohle je proti piraním a tohle je pro případ pachu z úst. Díky, tati. Měli bychom jít, Maxi, nebo se tam Alpha Gang dostane před námi. Jo, to je pravda. Dobře, musíme jít, tati. Dávejte pozor, děti. Žádný z těch léků s nimi neprošel. Možná bych měl jít. Nebojte se. Zoubek a ostatní je ochrání. Ne před pachem z úst. Tak, kudy k tomu dinosaurovi? Transportér nás přemístí jen do dané oblasti, ale neřekne nám, kterým směrem jít. Slyšíš něco, Paris? Nezapomínejte, že to může být nebezpečné, takže všichni buďte opatrní. Jsi v pořádku? Vidíte, co jsem myslel? Potřebuješ pomoc? Ještě, že jsi nespadl do močálu, Maxi. Měla tam být nějaká varovná cedule. Hele, kde je Zoubek? Aha. To je divné. Byl s námi, když jsme se transportovali. Zoubku, jsi tam někde? Slyšíš mě? Tady v džungli ho nikdy nenajdeme. Chudák Zoubek. Víš co, Maxi? Možná, že si stále hraje na schovávanou. Hraje co? Aha. Možná si myslí, že je řada na tobě, abys ho našel. Tohle není dobré místo, aby tady sám pobíhal. No jo, myslíš, že to nevím. Musíte mi ho pomoct najít. No tak. Zoubku! Tohle místo je obrovské. Jak mám najít Zoubka v amazonském pralese? Počkat, dinokonvertor by ho měl najít. Nefunguje to. Muselo to zvlhnout. Zoubku, tak kde jsi? No tak! Zoubku, tak vylez ven! Měla jsi štěstí? Ne. Ty, Rexy, kde je vlastně Max? Já jsem si myslel, že je s tebou. Ne. Kde jsi, Maxi? Slyšíš nás? Tak řekni něco! Maxi! Výborně, teď jsme ztratili oba. Tenhle výlet je katastrofa. Musíme dohlédnout, aby se Paris a Eso také nestratili. Dobrý nápad. Budeme je držet v kartách. Jdeme. Tempo! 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 A tempo! No tak vy dva při téhle rychlosti dinosaurus vyhyne, než tam dorazíme. Zaberte! No tak do toho! Pomáhám vám, jak jen můžu. Tohle bys radši pomáhat méně. Přímo před námi je jeden Saltasaurus, hele! Opravdu? Ano, ano, tak to je moc dobré. Štěstí, že jsem ho našla. Proč jsme ještě nepřistáli? Dostaňte ten krám hned na zem. Dobře. Hele, zdá se, že chce, abychom rychle přistáli. Měli bychom dát admirálovi, co žádá. Jo, jdeme na to. Co to děláte? Nejste pitomci! Je to půjčené! Jo, a na moji kreditku. Tamhle je. Je to Saltasaurus. Máš pravdu, protože má na zádech to kostěné pancéřování. Jo. Máme štěstí, že je to další bíložravec a ne masožravec. To snad ne. Dobře. Eso, je čas se pustit do práce. Podívej. Co? Utíkej! Co to bylo? Neviděli jsme už někde toho Spinosaura? Vzpomínám si. Doufám, že jste nezapomněli. Mám vám osvěžit paměť? Uršula, Zendr a Ed. Ahoj. Zase ta stará paní. Přestala bys mi tak říkat, já nejsem stará. Říkala jsi
Nestatečná paní, Statečná silná, odvážná. No tak dobře. Vypusťte ostnáče a roztrhejte je na kusy. Neměli bychom tam Paris a Eso pouštět. Max zmizel v tu nejhorší možnou dobu. Nemůžu najít Zoubka, nemůžu najít nového dinosaura a bez dinokonvertoru v téhle džungli nenajdu ani sám sebe. Proč se ta blbá věc nechce zapnout? No tak. To nemá cenu. Páni, začínáme mít hlad. Přál bych si tady mít pár těch hamburgerů. Zoubek bude mít asi taky velký hlad. Zoubku! Neskutečné. Vypadá to, že Saltasaurus vyhraje. Uršulo, tohle nevypadá dobře. Vzdej to. Ta věc dává ostnáči na zadek. Děkuji vám za vaši důvěru. Nevzpomínáte, mám v rukávu speciální kartu, kterou nám dal doktor Z. Jo, tu pohybovou kartu. Ale ty nemáš rukávy. To se jen tak říká. A teď přestaňte plýtvat mým časem. Praštíme kartou a praštíme dinosaura. Spinosaurus, úder ocasem. Saltasaurus to vzdává! Ne, no tak, vstávej! Tenhle souboj je u konce. Teď ho ostnáč dorazí posledním úderem. Do toho! Tak do toho. Tenhle tlak už nevydržím. Běž do toho, ostnáči, a doraz ho! Uršulo? Co? Má málo energie, možná, že vynechal snídani. Nejdůležitější jídlo. O čem to tady mluvíte? Hele, on se vrátil do karty. A podívej, ten druhý odchází. To ne, poběžme za ním. Dobře. Co se to stalo, Zendre? Proč se nezeptáme ostnáče samotného? Au, to je moje noha! Vidíte, potřeboval malou snídani. Od teď ho budete dobře krmit. Jistě, Uršulo! Ti malí spratkové mě ještě nepoznali. Zoubku, kde jsi? Ozvi se, Zoubku. Jako bych ho hledal celé hodiny. Zajímalo by mě, jestli mě také hledá. Co když ho už nikdy neuvidím? To jsi ty, Zoubku? Já jsem tě všude hledal, no tak. To je hrůza, ještěrka. Co je? Proč mě pronásleduješ? Žereš rostliny, já jsem kluk z masa a kostí.
Kam myslíš, že běží? Vypadá to, že něco pronásleduje. Pomozte mi někdo! Nebyl to Max! Hej, Maxi! Ahoj! Musíme se nějak dostat přes tu řeku. To není náš jediný problém. Veslujte rychleji. Půjčit si tuhle loď byl dobrý nápad. Ještě, že mě to napadlo, podívejte, spratci. Proč tak smutně přes řeku bez spádel, ha? Napadni veslo, Zoe! Hele, pust moji hlavu! Proč ma neskočíte do jezera? Vlastně se tomuhle říká řeka. Užívejte si své loďky, díky za svezení. Zatím! Proč já? Snažím se být hodný padouch a vždycky je z toho pád. Je to pád, je to pád, je to pád! Jo, to jsem právě říkala. Oh. Ne, já myslel vodopád! Už nemám kam utíct. To ne. To ne! Zoubku! Musíme mu pomoct, Zoe. Nepřivoláme naše dinosaury? Co? Zoubku, jsi to ty? Dobře, snad už to bude fungovat. Jo! Připraven, Zoubku? Dino útok! Do toho, Triceratope! Drž se, Zoubku! Oh, pro Zoubka bude těžké dostat se přes ostny. Pozor! Přijde to ze zadu! Aha, no tak, nenech se porazit, Zoubku, vstávej! Dobře, Zoubku! To je ono! Teď ho doraz! Jo! Elektrický výboj! Vyhrál Zoubek? Jo, on toho Saltasaura zmlátil. Bojoval si tak tvrdě, že se zvrátil do karty. Dokázal si to, Zoubku. Vyhrál si. Jsem rád, že jsi zpátky. Už se nikdy neodloučíme. Ty, Maxi, tady. Za tohle si zasloužíš uznání. Díky. Lidi, já mám hlad. Podívej. Jo, na tu ještěrku jsem zapomněl. Kde jsi ji našel? V džungli. Utíkala před Saltasaurem jako já. To znamená? Saltasaurus nepronásledoval tebe, Maxi. Chtěl tu ještěrku.
Poslouchejte, otravní frackové, možná, že tentokrát jste vyhráli, ale zaručuji vám, že Alpha Gang ještě uvidíte. Dostanete účet za to, co jste udělali s touhle vzducholodí. Jo, a taky účet za čistírnu, protože se potím jako prase. To je jasný. Tak dobře, teď do práce. Příště si půjčíme jednu s motorem. Já tě slyšel. Ta stará paní se nikdy nevzdá. Už jsem vám říkala, že nejsem stará. Jasný. Vlastně to dává naprostý smysl. Jistě, že Saltasaurus pronásledoval ještěrku. Jak je to možný? No, Salta je město v Jižní Americe, kde byly poprvé nalezeny jeho pozůstatky. Překlad názvu Saltasaurus je ještěr ze Salta. Takže je to také ještěrka. Přesně tak. Asi si myslel, že je to jeden z jeho druhů a proto jí pronásledoval. Už to chápu. Maxi, slyšel jsi to? Říkala jsi něco? Ne, to nevadí. Měla si pravdu. Oba jsou úplně stejní. Můj bože, kde jsou vaše způsoby? Pomalu. Oba dva jíte, jako byste vyrůstali v džungli. Kdyby věděla, co, Zoubku?